Nabízíme k prodeji chatu ve Zlíně Jaroslavicích, která se nachází asi 3 kilometry od centra města. Chata se nachází v klidové části města s velmi krátkou dojezdovou vzdáleností k veškerému kulturnímu vyžití. Chata má podsklepené základy a zděný sklep, zbytek je dřevěný. V prvním patře se nachází obývací místnost a kuchyňka. Chata stojí na klidném, tichém místě v blízkosti lesa s nádherným výhledem na okolí. Na pozemku o rozloze 400 čtverečních metrů se nachází ovocné stromy. Pro více informací kontaktujte realitního makléře Tomáše Surovce.